Dobrý den, sledujete náš rozhovor s naším dnešním hostem, je vsetínský odchovanec a útočník Erik Hrňa. Dobrý den, Eriku. Dobrý den. Eriku, po 13 letech se vracíte na svůj rodný Vsetín. Jaké emoce jste prožíval, když jste podepsal smlouvu nedávno s VHK Robe Vsetín? Já jsem byl, abych pravdu řekl, natěšený, protože se tato varianta upletla plus minus tak týden předtím, nebo začaly nějaké námluvy. A nakonec vlastně z těch variant vůbec, co byly, tak mi tato to přišla jako nejlepší a myslím si, že je i v Vsetínu co vracet za to, že jsem tady vyrůstal, takže jsem rád, že se vracím. A jaké varianty tedy byly? Byly vlastně ještě další manšafty z první ligy, třeba Frýdek Místek, s tím, že bych bojoval o místo v Třinci. Potom byla další varianta Extraliga Olomouc, ale to bylo taky těžké rozhodování, jestli je čas užít hrát první ligu, anebo ještě se držet v extralize, ale pro tenhle rok jsme se rozhodli prostě se vrátit domů a uvidíme, co bude teda dál, ale teďka mi tam hrálo největší roli to, že vlastně jsem chtěl hrát zase o ty nejvyšší příčky a už jsem ani tak nehleděl na to, že je to nižší liga. To, že vlastně přicházíte na Vsetín, tak trošku souvisí i s tou uplynulou sezonou, jak se vám dařilo. Ta produktivita v tom play-off nebyla moc velká, ale ono to souvislo i s vaším zraněním. Když zhodnotíte tu uplynulou sezonu, která sice byla korunována 5. titulem, takže asi úspěšně, ale vy sami asi tak úspěšně nehodnotíte. Samozřejmě z celkového hlediska nebo týmového hlediska ten úspěch a ta sezona byla velice, velice úspěšná a jediné, co trošku ten individuální bod, ten tam nebyl asi z mojí strany úplně nejlepší. Samozřejmě bohužel jsem se na začátku sezony nějakým způsobem zranil, zlomil jsem si ruku na 3 místech, takže jsem byl dlouho out a potom už jsem se nedostal do toho zápasového tempa nebo nedostával jsem tolik toho času na ledě, takže ta sezona pro mě byla náročná, ale samozřejmě konec jsme si užili všichni. Který ten titul je pro vás takový nejemotivnější? Vy jste vlastně po čtvrté v řadě získali titul mistra extraligy, takže se blížíte pomalu Vsetínu v Třinci, ale ještě jste na Vsetín nedosáhli. Nicméně, který považujete vy za takový nejemotivnější a nejvýznamnější pro vás? Já jsem, za mě to bude asi ten druhý, třetí a čtvrtý. Jestli to říkám správně. První jsem byl ještě mladý, takže jsem taky byl tak vlastně na výpomoc, spíš ve čtvrté lajně. A teďka mi to přišlo něco podobného, ten poslední, takže budu brát ty prostřední, že ty byly, že tam jsem byl fakt jeden z těch, co tomu týmu hodně pomohl v těch zápasech. A vnímáte to tak, přece jenom už je vám 34 let, takže v tomto věku už spousta hráčů končí. Vnímáte to tak, že prostě na závěr kariéry se snažíte pomoci tomu svému mužstvu, kde jste vyrostl? Já doufám, že teda ještě konec není. Teda já jsem říkal, že bych chtěl do těch minimálně 37 hrát, ale samozřejmě se uvidí, jak bude držet zdraví a jaká bude výkonnost a potom se člověk bude rozhodovat, kdy skončí. Ale je to samozřejmě i nějaká ta vratka v Vsetínu, který mě vlastně vychoval a strávil jsem tady vlastně skoro každý den na zimáku až do juniorů. Už jste se zapojil do tréninku? Ještě ne. Kluci sice trénují, ale tím, že já budu žít v Třinci, takže mám nastavený individuální plán se svým trenérem Markem Gricem. A vlastně začínáme od příštího týdne, od pondělí, začínáme trénovat a chtěli bychom to takhle táhnout až do ledu. Samozřejmě potom ještě možná nějaký krátký odpočinek, ale většinou tam bývá v té letní přípravě dva týdny, ještě třeba před ledem odpočinek, tak já počítám s tím, že jestli budu mít pár dní jenom, tak mi to bude stačit. A začínám později, ale zase pojedu potom asi už v kuse. Takže budete dojíždět na Vsetín, nebudete třeba přespávat u rodičů, kteří by byli rádi, že mají svého synka zpátky doma? I takový je plán, že když se budou hrávat zápasy doma nebo přijedeme pozdě, tak přespím u našich.
to byla taky jedna z vlastně z variant, kdy jsem řešil, co si vybrat, jakou variantu, protože jsme si říkali, že vlastně ta možnost je super, protože malý nastupuje do školky letos a jde do polské školky, takže ta by se nám hledala těžko jinde někde. Takže jsme zvolili tuhle variantu, že klidně na víkend můžeme jet celá rodina k našim a strávit tady klidně celý víkend, když se budou hrát oba dva zápasy doma. Jak jste připraven na roli lídra nejenom na ledě, ale i v šatně? Tak na to si budu asi zvykat chvilku, ale je tam ještě pár starších kluků a zkušenějších, takže věřím, že si tam budeme vypomáhat všichni a hlavně budem potřebovat, aby jsme fungovali jako tým a to je nejdůležitější pro nějaký úspěch. Vy jste vlastně hrál s Radimem Kucharčíkem, takže jste byli i kolegové na ledě, teďka budete partneři, řekněme, on bude trenér a vy budete hráč. Jak se těšíte na tady toto? Bude to jiné? Já teďka nevím, protože jestli tam Radim Kucharčík bude. Ale samozřejmě tak uvidíme, no, jaký bude. Hráč byl nějaký a jak se říká, že někteří hráči, když jsou trenéři, tak se potom změní a jsou daleko přísnější, ale ne, taky Radim má strašně moc zkušeností a věřím, že i s trenérama prostě se budeme bavit o tom, jak nejlépe to nastavit, aby mančaft měl úspěch. To vlastně je také o tom týmu, který se teď skládá. Předpokládám, že o tom možná i diskutujete s trenérem. Máte co říct do toho složení toho týmu? To ne, to vůbec, to nechávám vlastně na nich a na vrchu, na vedení, protože si myslím, že tady tyhle ty domluvy nebo nějaké jednání s hráčema už běží nějakou dobu a teďka vlastně je to na nich, že kdo ještě přijde, nebo jak ten mančaft posílit, aby jsme fakt hráli nahoře. A jak se na to díváte vy? Protože předpokládám, že tak nějak jako přemýšlíte o tom, s kým budete v lajně, kdo by vám vyhovoval. Já mám nějaké takové echo, ale to si zatím nechám pro sebe, protože to nemám teda přímo od trenérů, ale to nechávám na trenérech a právě od toho budou přípravná utkání, aby trenéři prostě zkoušeli různé varianty a vidělo by se vlastně, kdo s kým si sedne a tak nějak to poskládají. Co by vás uspokojilo, jaký výsledek by vás uspokojil tady na Vsetíně? Protože finále je skvělé, hrát baráž je taky skvělé. Mnoho lidí říká, že postoupit do té extraligy je při současném systému velmi těžké, takřka nemožné. Uspokojilo by vás jenom finále nebo vítězství šance ligy? Já bych samozřejmě byl strašně rád, kdyby jsme postoupili. Hlavní je udělat dobrý výsledek pro playoff a potom hezky krůček po krůčku jít nahoru. Ale samozřejmě bych byl rád, kdyby se nám podařilo tenhle rok určitě podívat do té baráže. Ať si všichni vyzkouší, i třeba mladí kluci, co tam prostě budou, tak pro ně to budou jenom zkušenosti si zahrát s extraligovým manšaftem. Takže pro mě by byl určitě úspěch, samozřejmě finále by bylo taky super, protože jsem říkal, že chci zase si šáhnout na nějaký pohár. Takže finále by bylo super, ale mohli bychom do třetí ze všeho dobrého udělat ten krůček a zkusit skočit do té baráže. A když tak se ohlídnete za tou svou hokejovou kariérou, která byla velmi úspěšná, máte pocit, že třeba, nebo litujete toho, že jste se třeba nedostal do nároďáku, respektive toužil jste po nějakém ještě dalším posunu? Tak já jsem jednou v nároďáku vlastně byl. Bylo to vlastně tehdy tu sezonu, když jsem vyhrál Krále střelců, tak jsem byl vlastně na jednom turnaji v Rusku a tam se mi celkem i zadařilo, bych řekl, měl jsem za dva zápasy 1+1, jeden ještě vlastní gól a tak ten se nepočítá, takže jsem říkal, když už potom ty pozvánky nepřišly, tak jsem si říkal, že si aspoň nebudu kazit statistiku, takže jsem byl spokojený. Nahlédl jsem tam, viděl jsem, jak to tam chodí a za to jsem vděčný a tím teďka už jsou na to nejsou roky.
Takže jako nelitujete toho? Ne, ne. Zase na druhou stranu držíte se tak nějak pořád na té Moravě, což je fajn i pro tu rodinu a i pro manželku, pro děti a možná i pro rodiče. Ano, to byla taky další vlastně podmínka už, že bych taky už nešel nikam jinam, protože rodina by musela zůstat v Třinci, takže už jsem nechtěl jít ani nikam daleko, protože jsem nechtěl strávit třeba půl sezony nebo dva měsíce nebo půl roku bez nich. A jsem tam nějaká návštěva jenom, nebo něco takového. Máme přece malou holčičku, která má rok a půl a nechci, aby mi uteklo to její dětství a já bych přijel a ona už najednou, nevím co, pomalu tam skákala po hlavě a já to nezažil od začátku, jak by se to mělo. Sledoval jste, nebo máte čas, nebo měl jste čas sledovat vůbec tu šance ligu, protože člověk, jak je zapálen pro ten extraligový hokej, tak asi na to tolik času není. Nicméně potom třeba v závěru už vám možná bylo jasné, nebo jste přemýšlel o tom, kam dál. Sledoval jste tu šance ligu? Sledoval jsem, určitě. Na Live Sportu člověk se díval na výsledky zápasů a jsem tam, jsem si i kluky zapínal, protože teďka tady chodí na hokej stále, takže jsem si to občas zapl, ale a hlavně v playoff jsem se díval a i jak hráli vlastně v finále se Zlínem, tak jsem jim fandil, ale bohužel Zlín to zvládl a vyzkoušel si tu baráž, ale taky přišel na to, že přece jenom po tom playoff, kdy těch zápasů je docela dost, tak ten tým může být docela zhuntovaný. A přece jenom jde na odpočatý tým, a to ještě z extraligy, takže to je velice náročné, aby se tam ten krůček nahoru povedl. To je vlastně ta bolest, o které jsme se bavili, ale mě spíš zajímá jiná věc, když taťka chodí pořád na hokej, předpokládám, že sleduje i Třinec, tak jako my tady sledujeme Vsetiňáci Třinec. Volá vám po zápasech a třeba říká, Ježíš Eriku, co jsi to tam hrál? Tak to už, no jako pořád jsou nějaké rady a občas tam ještě slyším vzadu někde mamku, jak řve z obyváku, střílej, jo, takže to je pořád, ale už to není tak, jak když jsem byl mladší, protože mi to občas jde jedním uchem tam, druhým ven, říkám, ale já vím, jak mám hrát, jo. takže takhle, ale samozřejmě, když to tak vezmu, tak taťka určitě byl víckrát na hokej tady na Vsetíně než v Třinci, tam snad přijeli až jenom na playoff, jo, ale já to chápu, protože už nejsou nejmladší, teď doufám, že to neuvidí. Ale mají nějaký režim a přece jenom ty zápasy končí potom v 8-9 hodin a ta cesta domů, tohle už je pro ně náročnější. Ale na finále snad byli, ne? Na finále byli, to byla i moje podmínka, přemýšleli teda, jestli tam vůbec mají jezdit, že jestli náhodou se nebude hrát potom ještě v Hradci, jestli co si, ale byla to moje podmínka, protože jsem chtěla, aby jsme si udělali všichni fotku s pohárem na ledě. Takže byl u každého vašeho finále? Byli. Byli vlastně, nebyli, když jsme vyhráli třeba na Spartě, tak to nebyli, ale když byli ty domácí, tak byli. Akorát při tom prvním poháru nebyli na ledě. Ale to byl zase můj syn, takže teď to taky a seděl v poháru, když jsme se fotili, takže teď to taky dobře dopadlo, že se nám to podařilo vyhrát doma, takže mohla sedět i dcerka, oba dva mají splněno, takže paráda. Když se tedy ještě vrátím k tomu finále, ono to bylo docela napínavé s tím Hradcem, protože ze začátku to vypadalo, že je převálcujete tak nějak úplně snadno, pak se to trošku kouslo. Přesně tak, no, ale my jsme s tím tak nějak i počítali, my jsme nečekali, že to bude za stavu 3-0, že to skončí 4-0 a bude konec. My jsme věděli, že Hradec má ten mančaft velice dobrý a věděli jsme, že budou bojovat, protože nikdo nechce, aby mu už končila sezona. Takže jsme věděli přesně, že ještě do toho vletí a taky jsme to viděli, ale nakonec jsme si to doma nenechali vzít, protože kdyby to šlo do stavu 3-3, tak v tom čtvrtém zápase nebo v tom sedmém zápase rozhodujícím už by se mohlo stát cokoliv. Eriku, děkuji vám za rozhovor, vám přeji, ať se vám tady na Vsetíně daří, ať splníte tu svou roli, dámy a pánové. Naším dnešním hostem byl Erik Hrňa. Díky a nashledanou. Taky děkuji, nashledanou.